Čaukem, jaukem, nazdarem, lidi. Vítám vás opět u Hitman Absolution. Minule jsme s Hitmanem postřili zbytek těch mizerných jeptišek a dostali jsme jakýsi vzkaz, tady jsme jaksi nepochopili, poněvadž mi prostě docházela baterka na počítače a když mi dochází baterka na počítače, tak to vykopne z celý hry. Teda aspoň u Hitmana to tak je. A zjistili jsme, že po nás prostě pátrují, takže nejenom mafie, Dexter Industries a rovnou policie taky po nás je, takže to už máme na krku dva, tenhle se taky brzo po nás začne jít právě od tuty chvíle, za náma prostě jde, takže to už jsou tři, kterých se musíme v podstatě nějak tak teoreticky zbavit. Což teda samozřejmě nás ještě lecos čeká. A zatracený konec školního roku, musel jsem nějak něco udělat s těma známkama, tak proto nebyl nějakou dobu videa, to snad chápe přece každý, kdo už ve škole prostě já na takovém druhém stupni, že už to prostě není jen tak, a je teď už jenom všechno v cajku, v podstatě známky jsou uzavřeny, takže už to zase můžu naplno nějak tak projevit, prosadit, nebo jak to říct, prostě naplno natáčet, co můžu. No heleme se, rozsudek, no tak soud bude, no. Jo, ne, že ho necháte jako... Ne, že prohlásí tu ten dělek, že je nevinnej. Takže jo, máme tady Dexter Industries. Trespass. Where is the prisoner, sheriff? Your Honor, the prisoner had a... Takže vězeň má... Jo, nevím. Já taky nevím, protože je lepší je asi mlčet. Mlčet je zlato, že hele teďko. Protože teďko mě vůbec ne, nic nenapadá. Bude to asi nějakou tou takzvanou pauzou. Že jsem nějak krapet vyšel ze cviku. No, případ uzavřen, no prostě, že je nevinný prohlásil, když to je přitom úplně celý jinak. Já vždycky vyhrávám. Ho, prej vinej. Tak nazdar. No nazdar, já ti... Počkej, ještě zastřílíme. Že by to bylo v kosteli? To mě tak napadlo. A my si musíme dostat přesně tam k těm dveřím, a potřebujeme kartu, tak já jakože prostě mizím. Radši si vezmu škrtidla, je to takový krapený nápadnější. A jestli jste nějak tak viděli na mém informačním panelu, takzvaně na Facebooku, i na DEP klasicky, zase tam mám toho avatara, takže se to vlastně ani nemůžete minout. Tak kdo se tam náhodou podíval, tak už ví, o co půjde, že tam bude prostě vraždící soudce, protože my se za ně převlečeme. I když jsem to možná neměla prozrazovat, protože to někdo taky nemusel vědět, sakra. Ten na nás kouká. Ty proč je to tak rychlý? Prej, okamžitě přestaňte, pane. Vážně? Počkej. Já jenom... To je sakra, co to dělám? Ježi, to není dobrý, to jsem udělal blbě. Jedna, číslo jedna. No, to jsem to krapet podělal, že jo? Jo, bokínkem se ti zechtělo. No, vím, že už je to dobrý, aspoň na chvíli. Nestřílet do alarmu vůbec nic. To má být školní autobus, nebo co sakra? No, asi jo, ne. Je, já myslím, že ty s nima, no, tak v klidu, dobrý. Ale ne, proč bych se převlíkal někam, Bůh ví, za koho. Když se stejně hlavně potřebuji převlít za toho soudce. Takže jo, čím bych to tak udělal? Hlavně nápadně, já ho prostě nemůžu zastřelit, protože to pak uslyšel, je to v háji zase. No mohla jsem mu vzít taky tou golfovou holí, ale já si myslím, že to, nebo ne, jo, vážně vezmu tou golfovou holí, to bude podle mě nakonec lepší. Tak jo, jak padlo, tady budeš čumět. Já zkusím odvést pozornost tutím.
No, přesně, teďko půjde. Já jsem blbá. Sakra, on spadl úplně někam blbě. Co teď? No co asi? Co teď? Honem, převlíce. Teď to bude těsně, jako nevím co. Nic se nestalo, jenom tu ten chlápek se za mě vydával. No tak nic už. Už se to jinak zachránit nedá, musíme ho takhle. Jeee! Yeah. Ne, já tam nemůžu vést přímo dopředu, protože to by pak bylo hned po mně a pro sebe tam na mě všechno začali pálit, to by takhle nešlo. Pěkný obraz. Jej. Tak jo. Dětku. No tak tohle co teda? Já nemám memo, pomoc, já nemám memo. Za chvíli budu mrtvá, já to tuším. To co teď? Je, trpasující, to schytali. Teď bych radši zlezl někam zpátky, ale nevím, jestli to stihnu. Já zkusím vylézt. No, neřekla bych, že to bude zrovna dvakrát dobrý. Řekám, zkusím to obejít. I když solce s pistolí, nevím, jestli je to dostatečně nápadný. No, zkusíme to. Je. Yeah. Ty to schytala ta ženská málem. Teď se tam budou vybíhat. Jo, ženská, nestoupí si hlavně před mě, protože pak to můžeš taky schytat. A já bych si neřekla, že jsme tě nezastřelili. He! Yeah. Jo, rychle, dobrý. Ty, proč mají ty zbraně tak debilní, to je fakt nic moc, jako. Nemáte ty kulomety. Tím jako chcete říct, že oni vezli tím oknem taky, no asi jo, ne. To je asi napadlo. Pro je to jenom jeden chlap, jako tak ho sakra zastřelte, ne? Jenom jeden chlap, ale ne, zase tak obyčejný. A pěkně odví. Ha! Je! Nefunguje point shooting. Co se děje? Já nemám zase jemo, co se děje s srandu. Tak co teď? Já vím co. Záchody, kde jsou záchody? Jo, na dámský, to bude dobrý nápad. Dámský záchody, hahaha. Jo, díky, lékárnička, tebe potřebuju. Jo. Sakra, ono to nejde otevřít. Já vím, že mě prostě nebylo hledat na dámských záchodách. Na dámských záchodách prostě. Protože normálně by tam chlap asi nes, co? Oni mě hledají na pánské. To kam pa jsem to vezla? Na pánský, sakra. Je. Ou, dobrý. No, máme tady problém, prej. Potají. Ajaj! Co je zase? Je story, tebe jsem nechtěl, fakt ne. A. Je. Klid. Já bych se skočila převíc, přeje. A dej, to by to má karta. Je. Co? Tak tady budou.
Jo. To jen co potřebujeme. Přesně to jen co. Nemáte šanci s těma vašima pitomíma. No, a teď by to chtělo najít tu kartu. No, kladěl, to je fakt platný. Nebo to tady... Ou, ta zeti, to je fakt vetchá. Já bych to tady jakože krapet rozstřílel, pře... Je to celkem nuda, že nemůžu najít zase tu pitomou kartu. To mi je plexisklo. On to já vím, že je na keycard, to je to, by ten keycard musel najít. Nebo že bysme tam vezli nějak jakože jinudy, přece je tam ta šachta, ne? Jo. No jasně, dobrá šachtička, nemusíme hledat nějaký pitomou kartu, přece ne. Já si to ale nevezu někam jinam. Ha? Nepotřebuji nějaký pitomý klíč. Teda pitomou kartu. Ha, takhle se to dělá, takhle to dělá machr. Nehledá pitomou kartu, leze šachtama hezky. To teď jako koukám, že jsme to mohli udělat i bez toho zabíjení v podstatě. No, to nic hold. Je, počkat, ne. A sakryš. To jak se než se otočí prostě. Říkám, nemáte proti mě s takovýma pěti pistolkama šanci prostě vůbec jako. No, zdravíčko šéfe. Tyjo zase. Ty papíry. Počkat. To jsem udělal. No to nevím, čím jsem to udělal, ale byly to podle mě ty noviny. Ty nejsem já ten hledaný náhodou jen tak. Jo, viděli jste tohoto muže? A to jsem já právě ten hledaný, no jasně. Tak oni už tady proti mě kujou pikle, prostě nějaký gang z vězení, tak ty proti mě ještě poštvou. Ty to ocejpá úplně krásně. Jo, a teď musíme zastřelit tuto a prostě se za ně převnit. Myslíte si, že jste bůh jak chytrý, co? Je! Yeah. Oh, flintička, no to... Takže T, F a je to. Prý chlapi, potřebuji pomoc. Pic. Ha. Je! Yeah. To ten si nabiješ jako fakt. Takže jo, otevřu vězenskou branu. No to bych nedělal, co když proti nám půjdou ty vězni s nožem. No to by jim ty nože vlastně nenechali, přece taky, ne? Doufám, že vím kudy. Teda kudy tam dojdu. Aha jo, tam se nějak domluvají nejspíš. Ou. A další. Tak pojď jelene, nebo zajíci? To je prostě jako střelený divočiny. Ty úplně se střelený. Já nevím, já zase nevidím, víte co? Pojďte blíž. Je, on vypadal jako mrtvý. Já vám střelím do vody. No, to se to fakt stalo. Jenom do ruky, to vůbec nebude bolet. No tak se krase nastav. Do ruky, to není jako ta malá pistolka, takže to asi moc nefumí. Počkej, sakra, odkud mi jdou? Ha! Je! Sakra. Už,
Už. Ne. Clear? Ne. A tamhle, už já vidím za tou zdí krásně. On je to vlastně jako rentgen. Clear? Už nic. Já už nekašlu, já už stejně jdu dál. Lepší než čekat, protože oni by se tady zase mezi tím mohli objevit. Já se tady s dovolením jako zamknu, jo. To je dobrý ty kořeny, prostě ten detail. To by člověk neřekl, že prolezá takhle pod zemí. Bohužel to jaksi není, teda je vidět, že to evidentně není obyčejná šachta. A nemůžem konečně spadnout hřebínek. Nech si takové hezky porazil, to jsem potřeboval taky na zlepšení. Sice ne dneska, včera, ale určitě se to hodilo, jo. Jo, myslíte si, že to budu tady odemykat, jako že jsem vůbec nejsem, ona je tam tady šachta hezky. No, krásně. A je to. Já otázka je, proč jsme do toho vězení vůbec lezli, to by mě taky zajímalo. Podaj. Pamatuju si, jsem byla v tom věku. To by si koukal, kolik jsem svedla chlapů, no. Prosím, no. Elektrika, haha. Ha, dostal jsem ho. Tak to, že ho nedostal? Já jsem ho dostal, jako vždycky. Oni jsou žabaři. Jo, tady je Dextre. Nebyl to pro mě žádný problém, bylo to fakt jako easy. Stačil pro mě říkat, bylo to v tejku. Tak máme dalšího ptáčka. Cože, v minusu ani ze strany, ne? Minus 4300, no tak to je sakra hodně bídný. To je hodně bídný, no nic, no, jedeme dál. Ou! Oh. Evidentně jsem to moc nenazíral. Dobré ráno, sluníčko. Morning, Mr. Dexter. Tyjo, to je zase ta mrcha. Já bych ji nejročí normálně, kdyby to v té hře šlo, normálně nakopla, nevím kam, třeba do zadku. Ale někam určitě jo. Hlavně se uklidnit, hlavně se uklidnit. Dobře. Jo, prej je po všem vidět. Jsem prej vidíš tu holku tamhle, že jsme si s ní může zabili. A ještě bude lepší, až ji naklonujeme. Po mně není teďko. Je slabá, jako nevím co. Pane Dexter, sakra. Co to je? Co to je sakra za plácačko, co mi to sem zase dáváte? No, Ježiši Kriste, to jsi se zbavil úplně. Prej, koukni chlape, tak mu to prostě řekni. A co já vůbec jako nevím, co mu má říct, jako, jsou nějaký prachy, já teda ve žádných prachách nevím, co v tom je. Vy to nemáte, tak copa mi s tím? A jo, říze Eleny, projekci svého kluka zpátky, aha jo, tak už mi to dozvyklo, já jsem nějak krapečla dopředu a zapomněla jsem, co bylo předtím, že nějak jsem zapomněla, o co šlo, já jsem nějak evidentně hrála v přítomnosti. No vlastně, kde Eleny, když mi ho přece unesli a zabili, no Eleny, ten je mrtvý, ten vlastně je pod zemí, což vlastně není zase tak daleko od lži. Jo, break free. I want to break free, no tak to přibujeme za chvíli. Jo, vážně, myslíte si, že jako to nebylo žádný svázání. Jo, aktivujeme alarm, on to bude chtít uhasit. To ne alarm. Jo, teď si tady počneme. Jo, už tam jde ohýnek, už se sem blíží.
Jo, dobrý, dobrý. Krása. A radši bych se převlíkla a někam zatáhla, protože jako takhle to nechat tady prostě ležet, to by nebyl dobrý nápad. Ježišmarja, kdo je to zase? Aha, to je nějaký vězeň, už jsem se lehl. No, tak třeba tady, ona tady není žádná skříň. Nebo já aspoň nemám v plánu hledat. No, není, no. Já zkusím tu dát jakože... nějak tak plíživě, protože jako... nechci být zase v mínusu tolik. Jo, ten si tady byl z telefonu, je v klídku. Jo, rychle dovnitř. Ať si nás nevšimnou. Jako když to takhle v pohodě dám, tak se mi určitě pojede získat hodně bodů. A jenom jeden. No tak dobře, dva, ale to je furt v cajku. Ježišmarja, přímo do náruče. No potěžku. Musí tady ještě brouka. Potajíčku, potajíčku. Jo, tady jsou moje zbraně krásně, jako myslíte si, že jo, oni si nejspíš myslí, že jsem tam svázaný prostě vůbec nic. Bylo easy, jako něco, fakt. To mi za to musí dát do nebudu, ale evidentně se zdá, že kapitola ještě nekončí a budou nálety. Sokro. Prdol je moje město. Tě, on tady má odstřelovače, ten... Tohle to bylo fakt dobrý, prostě. Oh, vagón. Teď byste ho dělal, kdyby se ho něco vyteklo. No tak něco, no, tak to podpálil. Dobrá miniatura s vrstvníkem. Proč ne? Je. To je nějaký moc rychle. Hola. To bylo těsné. Takže jo, klimp. Climb. No jo, já taky někam jdu, ale nevím, kam se mám dostat, takže jako... Jo, tamhle. Oh, tady to pěkně bouchá, ale to asi mi teďko nebudeme všímat a jdeme dál prostě. Jo, no hele, radši si ten checkpoint aktivuju. Bůh ví, jestli by se mi to taky povedlo hned na poprvé. Je. Říkám, nějak se tam musíme potají dostat prostě. Ty fuj. Ty jo, jak daleko ještě. Je. Rychle, rychle. Jo, tamhle. Ty jo, kam jsme to vezli, sakra. Jaký sklad výbušnin. Ale evidentně to budou výbušniny. Jo, fire. Super, super chapter to fakt je. Říkám, každá kapitola prostě čím dál tím úžasnější. Oh, jej, jej. Ty, já prostě miluji ty americký výbuchy a ten boheň do toho, to je prostě úplně skvělý. A teď by to nějak chtělo najít dveře někde. Sakra, tady je to neprůchozí. Slepá ulička. Tak evidentně to nebude tady. Ty tady
pak totálně hrozné světlo, že to tady vůbec není vidět. Já si potřebuju... Sakra! Já se chci jenom převíst, nic víc v tom není. A to by se mi to jen tak nepočilo. No tak to nebude hezký, to nebude hezký. A dobrý. Začíná to být už nějak tak v klidu. A nějak dlouho zase. Kam. Zase tak neprůstřelný to není, sakra! Huj! To se dá očekat. Možná by to chtělo víc nenapět. Škrtit dílkem, co? A já si... A proč mi to sakra nenechalo? Překlápko, já nemám škrtidlo. No tak to je teda pěkně blbý, no. Oni mi ho evidentně sebrali. No hele, radši si to vezmu. Když jako nevím, jak mi to pomůže, když jsem zatím nebojovala. Sakra, už zase po mně jdou. Dobrý. Není to zase tak hrozný teďko. Naštěstí si mě nevšimli tak brzo. Jo, musel se tam zase zlikvidovat jednou chlápku, co se za mě vydával. Krása. Je, hele, já myslel, že odběh. No hej, ty mizero. To nebude jen tak. Ale bude. Jsi se krapé další, ale stejně to bylo v sajku. No nejdřív by to chtěli všechny postřelit a pak teprve hledat východ. Protože to v tom stolu vážně fakt nejde. Já zkusím chodit takhle dokola, jestli mi to... Nějak pomůže. Jo, dobrý, to už je tady. Ale neprošel jsem zpátky, jen tak náhodou. Ne, tady to je, dobrý. No, skvělý. Přímo skvělý, bylo to úplně rychle projdený. A zdá se, že se nás zase někdo všimnul. No jako moc to ta židla neunesla. Tě proč to nejde se takhle pořádně prostřelit? No to je fakt hlavní věc, co bych měla řešit. Fakt, že jo, jestli jde něco prostřelit nebo ne. Juchu, už nejsem v minusu, skvělý. Je. Chtěl jsem říct, že bude lepší kolem něj projít. Já zkusím jít za ním. Jo, přesně takhle úplně v pohodě. Jo, dobrý. No hele, tu druhou si chci nechat. No tak jak? Mám tak to už jedno, prostě mám tu hold. Jo, kam? Nějak vylez do toho města. Já zase potelí tajně se pokusím. A já už mám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.